Toto je pravá česká čokoláda. A přímo z Troubelic. Dobrý den, jmenuji se František Bačík a jsme dovozci kakaových bobů z Ekvádoru. Kakaové boby zpracováváme a vyrábíme pravou českou čokoládu. Čokoláda je vyráběna starým způsobem, a to znamená v melanžérech. Do čokolády nepřidáváme žádné jiné tuky než kakaové máslo. Sladíme třtinovou šťávou, nepoužíváme bílý cukr. Takže toto je naše expozice. Na tomto výstavišti jsme vyhráli zlatou salimu. Toto je naše trofej ze zlaté salimy, na kterou jsme patřičně hrdí a doufáme, že nám pomůže s expanzí na slovenský trh. Teď se půjdeme podívat na exponát, který vyhrál zlatou salimu. Zlatou salimu vyhrála čokoláda mléčná 51%, která je zvláštní tím, že je to mléčná čokoláda a i přesto má velký podíl kakaový. A s reliefem, který je nanášen ručně a není z žádného barviva, ale je nanášen bílou čokoládou. Pevně věřím, že i slovenský zákazník si nás najde, protože kvalitu v dnešní době hledá spousta lidí.